Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu se podíváme na hru Savana, kterou na český trh přináší vydavatelství Port Bros. Jakožto svůj čtvrtý lokalizovaný titul. Autorem hry je Eric B. Vogel, který na Savaně pracoval s přestávkami 10 let. Hra Savana nás vezme do afrického fantasy, kterém se kloubí historie a mytologie tohoto kontinentu. Hra je určená pro 2 až 4 hráče s doporučeným věkem 10+, a jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 40 minutek. Savana se v originále jmenovala Kitara, což je také název říše, kterou se v této hře snažíme znovu oživit v rolích jednotlivých malých království, které se snaží vybudovat a oživit právě slávu zaniklé kytárské říše. V podstatě se jedná o Aera Control hru, jejímž hlavním motorem bude draft karet. Pokud s pořízením této hry nebudete otálet a zároveň pořídíte buď to přímo u vydavatele, anebo v herních specializovaných obchodech, máte šanci, že získáte i takovýto promo balíček s figurkami šampionů. Ale do něho se podíváme až na konci videa. Nejprve omrkneme, co je tedy v základní hře. Pod Víkem na nás čekají nejprve pravidla. Ty nemají moc stránek, myslím, že do nějakých 10 se vlezou, ale zároveň jsou opravdu jednoduchá, krátká, je tu spousta ilustrací. Tady máme přípravu hry na dvou straně, na straně 4 pak začíná průběh hry, který se v podstatě skládá z jednotlivých kol a každé kolo z 5 různých akcí, které postupně děláme a vyhodnocujeme. No a tady už na straně 7 máme konec partie a ještě poznámku autora, takže celá pravidla mají jen 8 stráneček. Následuje platíčko s kartonem. Tady máme nějaké žetony. Tak, máme tady žetony války, což jsou takovéhle kulaté žetony. Z jedné strany jsou všechny totožné, z druhé mají hodnoty 2 až 5. Takže tu najdeme 2, 3, 4 a 5. A v podstatě se jedná o takový prvek náhody ve hře, kdy ve chvíli, kdy budeme bojovat, tak vždycky, pokud se nám podaří vyhrát, tak si z pytlíku vylosujeme tady ten žeton války. Utajíme ho před ostatními a následně na konci kola si v podstatě jeden z těchto žetonů oskorujeme. Připravíme si ho na desku našeho království. No a na konci hry všechny tady takhle připravené žetony následně nám přinesou dané body v jejich bodové hodnotě. Takže když jsme v jednom kole byli příliš výbojní a získali těchto žetonů víc, tak stejně si vybereme z nich pouze jeden, ten nejhodnotnější. No a právě jejich hodnoty budeme losovat náhodně z pytlíku, takže to je právě onen prvek náhody. Dále tu máme žeton náčelníka, takovýto africký štít, který v podstatě označuje jenom začínajícího hráče. Hráč, který bude hru začínat, tak tenhle ten žeton náčelníka získá, po celou hru si ho bude držet a v podstatě se jedná jen o připomenutí, kdo hru začínal, jelikož na konci hry v podstatě se bude dohrávat kolo, tak aby všichni odehráli stejný počet kol a pak následně se zahraje ještě jedno celé kolo. Ale tento žeton v podstatě hlídá jen to, aby jsme nezapomněli, kdo z hráčů začínal. No a nakonec tady máme ještě 4 kulaté žetony v barvách 4 hráčů, kteří můžou až hru hrát. No a jsou to žetony, které nám budou připomínat, že jsme oběhli počítadlo našeho blahobytu do kolečka, takže jsme získali nějakých 40 potažmo 60 bodů, podle toho z které strany, podle toho na kterém herním plánu budeme hrát. Takže připomínka toho, že už jsme oběhli kolečko a jedeme se skórováním dál.
odpravidly na nás čeká herní plán. Deska, na které se bude odehrávat naše hra v případě, že budeme hrát ve dvou hráčích. Proto tady máme tyhle ty dva panduláčky, takže tohle je celý herní plán pro hru dvou hráčů, kde právě vidíme maximum zisku bodů 39 a když dojdeme zase na nulu, tak jsme na 40 a vezmeme si onen připomínkový žeton, že už máme 40 bodů blahobytu. Z zadní strany je herní plán černý, co tady můžeme vidět dál, tak vidíme tady pole označené takovými chýšemi, což jsou startovní políčka. Takže ve dvou hráčích jeden hráč bude začínat s třemi svými válečníkami na tomto poli, druhý na tomto poli. Dále tu vidíme jednotlivé typy polí. Jsou tu jezera, která jsou ohraničená černě, což nám znázorňuje, že přes takovou hranici nemůžeme přejít, tudíž nelze vkročit na jezero. Pak tu máme savany, to jsou ty světlá políčka, o která budeme bojovat, aby jsme měli dostatek potravy a tudíž mohli nakrmit své poddané tak, aby nám neutekli, když by zjistili, že se tam mají u nás bídně. No a pak ty tmavé pole, takové v podstatě skoro lesy, tak to jsou zvaliny staré kytárské říše, které pokud budeme ovládat našimi šamany, tak nám budou přinášet vítězné body. Po prvním herním plánu tu máme i druhý herní plán. A tenhle plán využijeme v případě, že budeme chtít hrát ve třech hráčích. To poznáme podle tady těch třech človíčků. Tak, když se podíváme na celý herní plán, opět kolem dokola máme počítadlo blahobytu, v tomto případě máme maximum tady 59 a následně, když skočíme dál, opět si vezmeme připomínací žeton, tentokrát se stranou 60 bodů a můžeme počítat dál. Opět tu máme startovní políčka, vyznačená tady chýšemi. No a stejně tak i samotné barevné rozložení zůstává stejné, takové pole do žlutá, savany, které nás budou krmit, tmavá zelená pole, rozvaliny pro zisk bodů, černě ohraničená modrá pole jsou jezera, na která se nedá vkročit. Jinak přes bílé hranice v podstatě přecházíme úplně standardně, jedná se právě o vymezení jednotlivých polí. No ale hra je pro 2 až 4 hráče, takže to znamená, že potřebujeme herní plán i pro variantu 4 hráčů. No a v takovém případě stačí herní plán otočit, protože onen větší plán je oboustranný. Tady zase vidíme 4 človíčky, takže takovýto plán je nachystaný právě pro v plném počtu hráčů. No a opět rozložení úplně stejné, když samotná pole jsou trochu menší, aby jich tam bylo víc. Startovní políčka opět rozmístěná tak od sebe, tak akorát stejně daleko s chýšemi označujícími právě startovní pole, kdy zde budeme začínat se třemi svými bojovníky. No a následně se budeme po těchto polích pohybovat, ovládat je. Pokud je budeme ovládat svými válečníky, dokážeme s nimi nakrmit své karty království a tudíž své poddané. No a zase rozvaliny pro případný zisk bodu, pokud je budeme ovládat, tak aby jsme tam měli alespoň jednoho šamana. Tak, to byl celý herní plán a jdeme hlouběji do krabice. Tady už nás čeká látkový pytlík, pěkně bavlněný, silného, příjemného materiálu, lehce do žluta. Tak do tohohle pytlíku právě vložíme tady ty válečné žetony. No a z tohohle z toho pytlíku budeme právě losovat vždycky po žetonu v případě, že vyhrajeme boj a bude se účastnit nějaký náš válečník. Takže válečníci, dobře, ne válečník, šampion. Buď vítězného boje se bude účastnit šampion, tak můžeme losovat tady z těchto v podstatě bonusových bodů. Další, co tu máme, jsou listy království. V podstatě se jedná o takovéhle velké karty.
materiálově se jedná opravdu o takový, o karty, takže poměrně tenký, neúplně měkký materiál a v podstatě se jedná o takové základní desky jednotlivých hráčů, které se rozlišují barevně a svojí ilustrací právě podle toho, s jakými zvířátky půjdeme vlastně do boje. Takže za žluté tady máme nějaké bojové kance, kteří mají na nose připlý ještě takový roh, aby se tak trochu podobali nosorožcům. Pak tu máme klasické nosorožce za zelené. Modří mají tady nějakého buvola, bizona, něco takového. No prostě velkou krávu. Červení jdou do boje na lvech. Tak, co na takovéhle desce vidíme? Máme tu v podstatě takovou lama kartu, která nám vysvětluje jednotlivé symboly, případně typy figurek, co nám která figurka přináší a jak se jaké symboly vyhodnocují. A následně na druhé straně v podstatě souhrn herního kola, který bude navazovat na naše karty království a v podstatě jednotlivé řádky nám budou připomínat, co znamená která hodnota na našich kartách. Takže tohle máme 4 listy království. No a jdeme na karty. Karty jsou v savaně hlavním motorem hnacím celé hry. Máme tu v podstatě 2 herní balíčky. Takhle zezadu je nerozlišíme, protože mají stejné ruby, nebo aspoň na první pohled bych to tak tipnul, že jsou v podstatě totožné. Ale z druhé strany už máme karty rozlišené a v podstatě máme rozlišené barevně. Takže máme modrý herní balíček a ještě by tu měl být červený herní balíček. Takže červená, modrá. V podstatě se jedná o 2 unikátní balíčky, kdy pro jednu party použijeme jenom jeden balíček. Takže máme tu větší variabilitu právě odlišností jednotlivých balíčků. No a jdeme se podívat, co tu najdeme. Dole máme v podstatě označení nějakého věku, který právě probíhá. Nuly jsou startovní karty, které pouze dostanou hráči na začátek hry, aby měli nějaké ty poddané a nějaký základní, dalo by se říct, kapitál svého království. Takže to jsou jen startovní karty a následně tu máme karty prvního věku a postupně 2., 3., 4. až 5. Karty 5. věku nám v podstatě budou označovat konec hry. Tak se na to jdeme podívat ještě pěkně jednou od začátku. Startovní karty. Máme tu 5 řádků a v podstatě na každém řádku máme nějakou hodnotu, která nás v průběhu hry bude zajímat. První řádek nám určuje počet karet. Nejedná se počet karet, které bychom získávali v tahu, ale v podstatě z kolika karet můžeme během draftu vybírat. Na začátku hry budeme mít tady 2 symboly karty, což znamená, že na začátku hry můžeme vybírat pouze z posledních 2 karet. No a v průběhu hry, jak se nám budou další karty nabalovat, tak my je takhle budeme dávat do řádku a následně pak při vyhodnocování budeme v podstatě vyhodnocovat celý řádek. Což znamená, že v takovémhle případě bychom mohli draftovat už ze 3 karet. Tady už bychom mohli vybírat až ze 4 karet a tak postupně. Další řádek, ten se v podstatě vyhodnocuje pouze v okamžiku, kdy kartu vyložíme, ale zároveň funguje jako přehled i v průběhu hry. Jedná se o to, kolik máme jakých figur na herním plánu. Tohle jsou symboly pro válečníky, které od začátku hry budeme mít 3 na herním plánu, takže musíme mít kartu, která nám říká, že máme 3 válečníky. Postupně pak můžeme získávat i karty tady například se šamanem, případně tady se šampionem. Takže šampion je takhle na zvířeti. Šaman je takové napůl zvíře, napůl člověk. No a válečníci, to jsou takhle obyčejní lidičkové. Tak další řádek,
Ten nám určuje v podstatě množství pohybu, o kolik se během jednoho kola můžeme pohnout. Zase se vyhodnocuje celý řádek, kolik tam máme takovýhle šípeček, tolikrát můžeme pohnout skupinou válečníků z pole na pole, případně jedním válečníkem. Tak, na čtvrtém řádku pak vidíme symbol pro body, body blahobytu. No a v podstatě vždycky na konci kola si spočítáme tyhle ty body a vlastně tolik bodů dostaneme. Případně dostaneme ještě navíc body právě pokud některý z našich šamanů bude ovládat území rozvalin. No a pátý řádek, tak ten na modrém balíčku v podstatě není využitý a když se to takhle projdeme, tak by tam neměly být žádné symboly. Tedy aspoň v modrém balíčku. Když přejdeme do červeného balíčku, tak ten bude začínat stejně. Zase máme 4 startovní nulové karty pro každého hráče 1. No a pak už půjdeme postupně prvním, druhým, třetím, čtvrtým až pátým věkem, který zase karty by se mohly docela podobat. Ale máme tu i pátý řádek a na pátém řádku vidíme symbol takového nějakého klásku pšenice. No, každopádně znamená to, že za tenhle symbol máme danou kartu nakrmenou a nepočítá se nám do nějakého limitu, který potřebujeme zvládnout nakrmit tím, že válečníky budeme ovládat naše savany. Takže to je právě pátý řádek navíc, který nám bude říkat, že daná karta je nasycená. Jinak standardně na konci každého kola si v podstatě musíme zkontrolovat, kolik ovládáme území savan. No a podle toho můžeme mít maximálně karet království. No a v případě, že bychom tedy některou z těchto karet nezvládli nakrmit, zasytit, tak si musíme vybrat, kterou nebo které odhodíme tak, aby nám zbyly právě jen tolik karet, kolik jich bude nasycených. No a právě na to funguje stále přehled tady našich jednotek na herním plánu, protože když zrušíme danou kartu, musíme i dané jednotky, které na herní plán přišly s touto kartou, zase odstranit. Tak říkal jsem, že pátý věk nám odstartovává konec hry, končí nám hru. Funguje to tak, že jakmile se do nabídky karet, kterých je na stole 6, vyloží jedna karta právě pátého věku, tak se dojede ještě kolečko právě podle tady žetonu šamana a až se dojede celé kolečko, aby všichni odehráli stejný počet tahů, tak pak se hraje ještě jedno celé kolo, takže ještě jednou se objede kolečko a v tu chvíli je následně konec hry. No a jdeme na figurky, které jsou tady ve hře dřevěné, takový, dalo by se říct, míplíci, roztodivných tvarů a prostě jsou úplně úžasní. Já jsem tady jako oblíbenec tady dřevěných figurek, to je moje vášeň, ale když se na to mrkneme, tak tady ty človíčkové, žlutí a zelení v tomto případě jsou válečníci právě pro zeleného a žlutého hráče. Tak, mrkneme ještě na válečníky v modré a červené barvě. No a jdeme na další dřevo. Tak, tady máme šamany. Takže šamani tentokrát ve všech čtyřech barvách najednou. V podstatě se jedná o horní polovinu lidské postavy a o spodní polovinu nějakého zvířete. Takže tohle to jsou šamani, kteří nám budou umožňovat skórovat rozvaliny, což jsou ty zelená pole na herních plánech. Další jednotky, co tu máme, tak jsou naši šampioni. Šampionů může mít každý hráč maximálně 3 kousky, takže od každé barvy tu máme takhle tak 3 figurky. No a když se na to podíváme, tak v podstatě je to právě silueta zvířete, v tomto případě kance, na kterém jede nějaký ten bojovník.
No a pro všechny barvy máme stejné siluety. Ať už žluté, červené, zelené nebo modré, všichni jedou tady na tom. Na první pohled by to mohlo vypadat jako nosorožec, ale kde pak, jedná se právě o toho kance, který má na čumáku přidělený ještě ten roh navíc, takového super kance. Právě pokud budete mít možnost získat i promo balíček, tak on právě nahrazuje šampiony modré, zelené a červené barvy za siluety zase z jejich zvířaty. Takže už nebudete všichni mít na herním plánu jenom kance, ale bude tu nosorožec, lev a ten buvol. Takže tohle to jsou základní figurky všech šampionů. No a ještě tu máme trochu dřeva. No a máme tu čtyři ukazatele blahobytu, což jsou v podstatě počítadla našich vítězných bodů. Zase podle barev hráčů, pro každého hráče jeden. A pak tu máme ještě ukazatele pohybu. Zase možnosti pohybu máme na svých kartách království, které jsou postupně pořádku. No a my tady tím žetonem vždycky, když se dostaneme k pohybu, postupně budeme jezdit po kartách a tím si zaznamenávat, které ty pohyby už jsme vyhodnotili. On totiž pohyb může být přerušený bojem, tak aby jsme nezapomněli, kde už jsme byli, kolikrát jsme se hýbali, tak na to máme tyhle ty odpočítávací žetony pro pohyb. No a to už je vše, co se nám skrývá ve hře Savana. Můžeme se ještě pokochat insertem. Tak, můžeme zkusit mrknout pod něj, jestli tam zase není nějaké překvapení. Tentokrát žádné překvapení není, občas v některých hrách tam něco bývá. No a to je tedy celá hra Savana. Tak, pojďme se podívat tedy ještě do balíčku, promo balíčku nových šampionů, takže šampioni právě v unikátních tvarech pro jednotlivé hráče. Tak, máme tu kartu, která v podstatě ukazuje, o co se nám jedná, že standardní tvary vyměníme za ty nové. Tak, odvlhčováč a pak už tady máme naše figurky. Tak, zkusíme si to pěkně nějak přehledně ukázat. Takže máme tu nosorožce, toho buvola, lva. Tak, k tomu si přidáme ještě základního žlutého, takže tohle to jsou všichni šampioni všech tvarů, no a právě modrý, červený a zelený jsou nahrazení za tady ty původní. Tak a můžeme si to všechno ještě pěkně zpátky naskládat do krabice, jak nám to tam všechno pasuje. No a to je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příští u dalšího videa, třeba jak se Savana hraje. Ahoj!